Hahaha, utíkám policajtům, i když už mě jednou chytili a nemám Robin, tak jsem jim zase utekl, jedeme. Šéfko, vidíme ho. Jedeme na tání. A kruciš, policajt, jedeme. Utíká nám, šéfko, jedeme. Mám záchrannou vestu, skáču k němu. Hlavu. Tak, mám tě. I hned zvedni ruce nahoru. Pane policajte, já už budu hodnej, nezatýkejte mě. No to budeš. Hej, šéfko, otevři ty dveře. Otevři to vězení. Ano, pane. Otevřeno. Pozor, házím ho do vězení. Šéfko, zavřete ty dveře. Odvedli jsme skvělou práci, dáme si placáka. Nice, chytli jsme ho. Hlášení. Co? Hlášení. Pán vám děkuje, že jste ho chytili. Jo, nemáte za co. Hlavně, že jsme to vyřešili. Tak snad už se to nestane. Čau.